desku Asus Prime Z270A, což je základní deska pro příchozí procesory Kaby Lake. Krabice nám popisuje základní funkce, já bych zmínil asi nejvíc promovaný teďka je Asus Aura Synchronization. A potom vlastně, co je zajímavé na Z270kách, tak je Intel Optan technologie zapojení M2 disku. Podíváme se dovnitř. A máme tady vlastně klasický manuál, jehož obsahem je i instalační DVD. Dále tu máme instalační kit pro instalování procesorů. Vložíme to procesor a celý tento vlastně plastový blok potom místíme do soketu, do patice základní desky. Co také byly další věcička jako SATA kabel, zadní krytka. Pak tady máme ROG SLI můstek, dokonce s vysokou propustností, čili ten s označením HB SLI. Ten se hodí například pro 1080. Kvé konektor pro jednodušší instalaci kabelů ze skříně, M2 šroubky a slevový kupon na slave kabely. Teďka samotná základní deska připomíná nám klasické Z170Ačko. Ze zadní strany vlastně vidíme, že je trošku jiná výstuž. Máme tam 6 SATA portů. Tak ještě radši ukážu. A pokud se dneska podíváme z hlavního čela, 4 DIMM sloty. Ty podporuje 3866 MHz paměti i ve Windows 10. Samotný pasiv, který nám chladí napájení základní desky, ten pokračuje i zde. Plastová krytka designová, nevykla se, jen při přechytce na šroubky. A potom tady máme několik PCI Express slotů, já to možná dám trošku výš, jestli to bude dobře vidět. PCI Express sloty jsou vystužené, čili by měly vydržet větší moment v ohybu. A jsou vlastně první je PCI Express 16, druhý 8 a poslední dlouhý funguje jako 4 rychlostní. Teďka ovšem půjdeme za tím dalším novinkám, které tu jsou. Tak já bych vás upozornil asi na dvě novinky. A teďka se na ně podívám. Máme tady zapínací tlačítko mám OK. A teďka jdeme k tomu zajímavému ohledně ventilátoru. Máme tady několik PWM řízených konektorů pro ventilátory. Ovšem novinkou tady je, že samozřejmě nechybí ventilátor, který se nazývá All-in-One Pump, čili pro vodní pumpy. A zároveň tady AMP Fan, který najde také využití pro mnoho lidí a napájí vlastně většími volty. Čili pro velmi výkonné ventilátory. To je tento role. Samotné napojení základní desky tvoří 2, 4, 6, 8, 10 fází. Musel bych to tady celý rozebírat, abych zjistil přesné schéma toho napájení. Pravděpodobně 8 z nich bude pro procesor a jeho paměťový radič a dvojice fází bude pro integrované grafické jádro samostatně. M2 sloty na Z270kách od Asus najdeme převážně dvě. První vlastně slot M2 je zde, tady nahoře, a druhý naopak tady dole. Konkrétnější věci o podpoře M2 disku najdete potom v samotném článku a aby toho nebylo ještě úplně málo, podíváme se na další inovace.
Zmíněnou inovací, kterou jsem zmiňoval, tak je technologie Intel Optan. To znamená, máme zapojený oba dva M2 disky a můžeme ho kombinovat i třeba s U2 diskem, jedno z těch M2-ek. A M2-ky nám můžou fungovat prostě obojí zároveň v plné rychlosti, případně i v RAIDu. Přenosová rychlost je teoreticky až 42 GB za sekundu, jak pro tento slot, tak pro tento slot, ovšem pozor, linky jsou sdílené, myslím, že ten vrchní to sdílí se SATA 1 a spodní sdílí linky se SATA 5 a 6. Čili pokud vezmeme zapojené disky, máte jinak potom smůlu ve špatných slotech. Každopádně tato technologie je u mě velký plus, je to další posun v tom, co nejvíc brzdí počítače, co jsou rychlosti pevných disků, případně jejich omezenost v zapojení. Nově byl dodán LAN port od Intelu, chip, který se stará o LAN rychlosti, a je to chip i219V. Dále bych zmínil nový zvukový čip ALC1220A, který zase má lepší charakteristické vlastnosti než měla 1150 kanonická, předlenská, posuny hlavně v nižším rušení. Nemůžou chybět japonské kondenzátory. A co je ještě nový, co jsem zapomněl málem zmínit, technologie vedení paměti je teďka v tomto 4-vrstvém PCBčku řešena zase něco lépe, proto vlastně možný rozjet i na fuzovkách obyčejné desce 3866 MHz paměti zcela stabilně. Nyní se ještě můžeme podívat na samotné výstupy. Tak máme tam vlastně USBčka 3.1 typu C, typu A. Dále tady máme grafické výstupy, nebudu je popisovat do detailu. PS2, USB 3.0, 4x, LANku a audio výstupy. Poslední věci, kterou bych zmínil, tak je autotaktování, nebo poslední věci. Pokud během postování vlastním systému zmáčknete CTRL plus T, procesor se vám přitaktuje. Nakonec zmínil bych poslední dvě funkce. Jedno z nich je podpora 3D tisku, kdy vlastně máte, myslím si, že někde v manuálu nebo na webu ke stažení bude soubor i se softwarem a na základě toho si můžete, nevím, vytisknout například krytku tady vlastně přes ten ATX 24 pin a kabely budou krásně schované pod ním. A nebo spoustu dalších věcí, které si už vyberete. Poslední věcí je potom podsvícení Aura v režimu Aura Sync. To znamená, můžete si sladit grafickou kartu, samotnou základní desku, případně i klávesnici, myš, casinu vybranou do toho, že vám budou vlastně pulzovat úplně stejným, ve stejném režimu. Je tam více funkcí než jenom pulzování, bar hlídání vlastně teplot podle hudby, nebo střídání barev, pomalý, rychlý, jak si to navolíte. Samotné posvícení je potom zde na jižním můstku a částečně tady vlastně taky v této řadě a kus PCBčka. Snad se vám tato deska líbila. Netuším aktuálně, jaká bude cena, to se brzy dozvíme. Ale jistě to bude velmi zase jedna z těch populárnějších základních desek, jako byla Z170A. Jenže s tím rozdílem, že to je Z270A Prime, obecně nazvaná Prime.